Velmi dlouhou dobu to vypadalo, že se letos na žádné krojované hody nepodíváme. Situace se naštěstí vyvinula poměrně šťastně a tak se i lužice naplnily šohaji a děvčicemi. Jsou ty letošní lužické hody nějak postihnuty omezením ohledně COVID-19? Jsou postihnuty, jsou omezeny v podstatě na poloviční dobu. Včera proběhnul předhodový večer, dneska ta neděle je taková nejvíce podobná těm standardním klasickým hodům, i když tady budou nějaká omezení, a pondělí, úterý, které tady ještě tradičně na podluží bývá jako hodové, tak se letos z důvodu právě toho koronaviru neuskuteční. Takže včera proběhnul předhodový večer v sobotu a dnes v neděli je klasická hodová neděle. Kdy jste zjistili, že vám vlastně dovolí mít ty hody, a kdy jste je začali chystat? Začal jsem chystat asi nějak v březnu, což bylo hodně jako osekané ještě od státu. A poslední dva týdny se začal uvolňovat, takže to už jsme moc nemohli co dělat s tím. Takže je vlastně skoro původní verze, co se vymyslela v březnu. Letos máme to trošku lehčí, protože nám pomáhala s chystáním hodu obec, která to vlastně pořádá tento rok. Hody v Lužicích tak přišly o svou klasickou strukturu. Jádro však zůstalo stejné. Dneska dopoledne byla mše, v 10 hodin v kostele bylo požehnání, odpoledne ve 2 hodiny. Teď jsme v průvodu, jsme u prvního stárka, jdeme ještě ke druhému stárkovi a pak jdeme do areálu Lidového domu. Co letos bude asi v menší míře, a chtěli jsme to tak i, ne že bychom nechtěli pozvat ty cizí chasy, ale vzhledem k těm omezením, takže myslím, že bude menší účast těch cizích chas z těch okolních vesnic, snad přijdou Mikulčané, přijdou z Josefova, ale ti ostatní poprosili jsme je, jestli by vzhledem k těm opatřením to mohli omezit, takže vím, že kluci asi s nimi byli v kontaktu, takže to bude asi takové omezení tam, to hlavní asi v tom dnešním dni. Vy jste říkal, že ten hlavní program se vlastně odehrává v areálu Lidového domu, nebývalo to v minulých letech u Sokolovny? Je tomu tak, letos je to skutečně to v tom Lidovém domu, je to dáno i tím, že se ta Sokolovna rekonstruuje. My jsme dlouho, vlastně ještě měsíc před hodama, se nevědělo, jestli ty hody budou nebo nebudou. My jsme i s ohledem na tu rekonstrukci Sokolovny počítali s tím, že hody budou letos tam, ale vzhledem těm opatřením a k tomu, že se nevědělo do poslední chvíle, jak ty hody budou, nebudou, a museli jsme pracovat s variantou, že by týden před hodama se řeklo, že z důvodu nějaké situace epidemiologické ty akce se ruší, takže jsme letos to udělali v tom areálu Lidového domu. Včera se to zaplnilo, dneska si myslím, že to bude taky plné, počasí nám přeje, ale už od příštího roku se opět vrátíme do prostoru mezi Sokolovnou a obecním úřadem, tam, kde je tradiční místo lužických hodů. Těšili jste se na hody? Samozřejmě, těšili. Byli jsme rádi, že se aspoň nějaká zmenšená verze se udělá. No. Lužice jsou tedy vzhledem k opatřením plné změn. Kultura však pokračuje. Ještě během léta na nás v Lužicích čeká tradiční prkačkap a na podzim se podíváme na Den kopce a výstavu králíků a drůbeže.